prosím, na který odpovědí, mají se, že to je první, že je to prvnitěm zdravěj z toho roky pražský. A Jana Dosarová studovala v Mrově, v Kurnově, studovala v Brně na Kavu, na Čeradskýho. A měl jsem tady nedávno zrovna, zrovna taky člověku, Kliško Jurgičkovou, tak napomíná, že se drží čas, který je obrovský, když jsem zvládal, já jsem si zvládal se jim, tak pak si dovolil ještě na Gruce a pak hlavně byly na několika místě ve světě, na různých stážích a taky na různých pobytech pracovních, na poslední čtem kvůli, který dělal některé životy, které bylo to tak, aby se dělal. Já jsem tam psal o tom, že když se na to někdo podívá, tak na mluví o tom, že tam je důležitý ten koncept, to východisko, ty souvislosti určitě jsou udělané. Ale já vždycky říkám, že pro ty teoretické všelijaký konceptuál, minimál, všelijaký, já nevím, jestli konkrétní způsob a podobně. Já jsem přesvědčený o tom, že stejně všechno, co člověk dělá, nemůže brát jiné, než do světě, který má kolem sebe v sobě paměti ve všem. Takže to je realita a nakonec výpověď výtvarná je výpověď obrazem. A prostě nakonec to stejně musí skončit obrazného. A když teda ty souvislosti tam jsou důležitý, když to jsou pro to, to je, když to dělá. Jana vychází z má, vychází z minulosti, dělala cykly, které se týkají vztahu člověka, zvířete, podobnosti, biologie a podobně. Spoustu takovýchto věcí. A jsou určitě nesmírně důležitý, no a v tom výsledku je vždycky obrač, se to je zba něco. Ona používá zde papír, vrství je, podle toho je matlama, to je všechno.